Co tady děláš? Ne, otázka zní, proč Alex dělá opravné kouzlo. Říkal jsem vám, ať ho nepoužíváte. Vlastně za to můžu já, tati. Jsem tu s Mirandou a... Snaží se o první pusu a nějak se mu to nedaří. První pusu? Myslel jsem, že už ji máš za sebou. Asi ji doprovodím domů. Počkej, chlape. Kolikrát jste to použili? Nevím, 17krát? No, když už jste porušili pravidla 17krát, po 18. už se nic nestane. Justin, zvládneš to, když to ještě jednou vrátíme? Jo. Tak jo. Alex, řekni formuli. Díky, tati. Étas rorsum. Řekl bych, že náš Maximax sandwich nevyhrál. Poslední, co řekli, bylo, že je to přestalo bavit už po prvním soustu. Není to divné? Jo, divný. Justin dostal první pusu. Nekomentuj to. První pusu? Chlapečku, ty nám dospíváš, pojď sem, a ti můžu dát tu druhou. Mami! A co ty, Alex? Jaká byla první pusa? Však víš, nic zvláštního. Ty už si dostala první pusu a já o tom nevím? Povídej, řekni mi všechno. Ne, všechno ne, je to moje holčička, tak jak se jmenuje, ten něco zažije. Jerry, svěř se nám zlato. Bylo to jednou s jedním klukem a bylo to těsně romantický o vánočních prázdninách. O Vánocích jsme byli u babičky a dědy. Počkat, ona lže. Ještě se s nikým nelíbala a teď na tebe něco mám. Ne, nemáš. Máš pravdu, až zítra ve škole roztroubím, že ses ještě nelíbala, všem to bude jedno. Ahoj, Justine. A teď už na mě nic nemáš. Počkej! Pro Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2009.